Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího skvělého a úžasného a nejlajkovanějšího, nejkomentovanějšího a nejodebíranějšího videa na československém YouTube. Pořád jsem tady s mistrem termostatem, jo, je to taková trapná náhražka, ale hej, nejsem doma, kdybyste si toho jako někdo nevšiml, tak jsem na dovolený, na návštěvě. Dneska bych se s váma rád konečně podíval po delší době na naší milovanou a nejoblíbenější a nejhloupější modelku Veroniku Fox, která bohužel nějakým způsobem asi před měsícem zmizela z povrchu zemského. Já jsem samozřejmě udělal průzkum a zjistil jsem, že má ban na YouTube ještě dřív, než natočila video o tom, že má ban na YouTube. Překvapuje vás to někoho? Úplně ne, že jo, protože některý ty videa, co ona vydávala, nebyly úplně jako košer, jo. Nedivil jsem se tomu, že jako dostala nějakou blokádu. A dneska se společně teda podíváme na její nový video s názvem Péťa TV je zlobivej kluk. Na jejím novém kanále, kde má celých 9 lajků. Nový kanál, no, jako já kdybych založil nový kanál, tak tam asi taky nebudu mít o moc víc lajků. Vy se teda polně usaďte, vyčujte si cecíčky, Oli nám pustí nějaký Péťa TV Verča Fox intro, protože krásný pár, všichni doporučujou, že jo? Dáme se do toho. Vítám vás ze svého dalšího videa tady na YouTube a královna Fox je zpátky. Tady na tom videu vypadá trošičku vyžila. Že posledních pár týdnů bylo asi trošičku krušných, ale já mám komu co vyčítat, že viděli jste, jak jsem vypadal v pondělí rozebraný ve videu, protože prostě jsem měl náročný víkend. No, jsem byl v sobotu na RM a v neděli už jsem si to štrádoval jakoby na vejlet, takže nebyl úplně prostor pro to se jako spravit. Ale naštěstí s kámošem Karlem jsme to utli brzo. A dnešní video bude reakce to má hulítko. Se kterým tady mám nedořešený záležitosti, ale ještě předtím, než se na něj vrhnu, vám chci osvětlit situaci, která se stala. A to na mě by se všichni vrhali, že? Na mě se ty holky úplně hážou. Pusy magnet, jak se říká, Petr, úplnej. V editu. Proč mi zabanovali YouTubeový kanál? Situace se má tak, že si řekl, že ho asi štvaly dosahy videa, ve kterém jsem kreslila podobiznu jeho přirození. Zdenda ji zablokoval, jo, Zdenda šedá eminence. Pardon, já jsem, fuj, ten je pěkně hnusnej, ten Tiger. Já vím, že to propagují vaši oblíbení influenceři, ale není to úplně dobrý. Řekl si asi, že se mu to nezamlouvá a zablokoval a nahlásil mi tohle video, takže díky tomu jsem vlastně dostala ban. Pa vidím toho Zdendu, ne, jak tam sedí a nahlašuje video nějaký Veroniky Fox. Zdenda to má taky rád, jako, tak je to v obsah pro nás, že jo. A nemohla jsem 2 týdny vydávat na YouTube absolutně vůbec nic. Každopádně, kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. Tak pojďme na to. Abych se vrhla na toho Pítu, tak bych ti ráda, Píto, řekla, že se mi moc líbí, že jsi mi ukázal svůj pokojík. Je to od tebe roztomilé, ta tvoje havajská košilka působí. No jo, no. Je tam klimoška, jo. Kdyby tam nebylo jako chládek, tak jsem pořád na chodbě. Jenom bohužel prostě jako uvědom si, že vila má 3 patra a v tom 3. patře není prostě klima a tam je prostě vedro, jo. Tam jako sedět je fakt teplo a hele, po létě se tam zase vrátíme, možná dřív, jo, třeba až tam bude trošku snesitelnic, ale pro Pražáky všichni víte, že to bylo fakt hrozný. Být dojmem, že bys nejradši odletěl někam do exotiky a nepůsobilo to na mě tak, že by si zrovna měl chuť na nějaký rave se sličnou Foxovou, takže jsem třeba měl ten rave v sobotu, jo, hráli Badabam, takže v pohodě. Rave je náročná věc v tomhle teplu, rave v zimě, se nechci potit nikde, já to nemám rád, jo, já jako mě nevadí lidi, ale vadí mi teplo. Se rozhodla, že ti řeknu následující plán toho, co všechno společně podnikneme v Berlíně. Hele, Mustafa kebab, currywurst a ten burger, co je tam z těch záchodů udělaný. Já nevím, jak se jmenuje. Všechno už jsem to měl, jo, není to, že by mě to překvapilo, ale mám to rád, je to fakt dobrý. Jako, to je taková svatá trojice, to je takový trojboj, když jsem v Berlíně, tak jedu to stejný. Azo, tam už jsem byl taky asi 6x na pandách, ale mám rád pandy, nechte mě bejt. Připrav si celý víkend, baby, zbal si kufry, vem si plavky, vem si cokoliv, jenom budeš chtít a spoustu kondomů, protože... Co? hele, odsaď podsaď, vejlet, dobrý, ale já nejsem tak prodejnej, žádný na prvním jako setkání, to já nedělám, já jsem slušný kluk, máma mě vychovala jinak. Že budeš potřebovat... Jak nezapomeň se samozřejmě ostříhat a důležitá věc je ta, aby si nezapomněl si vzít nějaký super techno outfit. Já vím, že... Black on black a černý brejle,
Jo, abych nesvítil, abych neměl rád, abych neměl majáky, jak se říká. Že nechceš být na obojku, ale vzhledem k tomu, že nosíš havajské košilky, a nebo jenom čistě černá trička, Bůh ví, jestli ještě něco jiného, tak... More, růžový! A byl růžový, nebyl... Vypadá to na té kameře jako růžový, nebo je to bílý, ale je růžový. Růžový Levi's, jo? Já jsem jakoby... Kdybych si měl vybrat jednu firmu, který bych dělal promo zadarmo, jo, jakože barter, tak je to Levi's, nebo Levi's, nebo jak ono se to čte. Ty mám fakt rád. Kvalitní materiály, dobrý střihy, ceny teda nesmysl mi přijde poslední dobou, jo, že jakože jste za triko, ale... Hej, neuděláš nic. Tak samozřejmě, že tady z toho sobě zážitě tam nepustí. Musíme vypadat sexy, musíme vypadat dravě, musíme vypadat, že to chceme, chápeš? Že si to tam chceme jít rozdat se všema. What? Se snažíš zablokovat i náš kanál, Oli. Takže, jestli chceš zažít opravdovej rave s Veronikou Fox, tak se to neobejde bez pořádného techno outfitu s kroužkama. A že ty kroužky na tebe narvu, i kdyby si nechtěl, možná bych ti mohla dát nějakou masku. Jako jestli mě někdy někdo narve do kroužku, vole, tak tu masku fakt budu potřebovat, jako. Třeba nějakého psa, černou sadomasochistickou masku, ty brďo, a k tomu... Jakoby, jestli jste tady někdo, kdo si mě pamatujete ještě úplně na začátku těch reakcí, tak mi z růžového slona podle mě přišla nějaká maska prasete, nebo nějaká takováhle p***vina. A vím, že tam byla kráva, co se dala... Že tam měla takový bůh, teda, pardon, Oli, střihná, ale víte, jaký slovíčko jsem myslel? Tomu obojek. OMG, OMG, já ti zaplatím, jestli si tohle vezmeš na sebe, Píto, já ti ráda zaplatím tady za tohle, fakt. Ne, jakoby, chtěl jsem říct, že nejsem na prodej, ale reálně všichni máme nějakou cenu, jo, všichni jsou prodejní, jo, asi by se našla částka, za kterou bych si to na sebe vzal, nebudu se tvářit, že ne, to je stejný jako ty online kasína, jo, já vždycky říkám, že gambu bych nedělal, ale hoší. Pokud tam bude správný počet 0, tak to klidně udělám. Jo, tak prostě hold přežijete 30 vteřin ve videu. Vy byste to přežili, že jo? Vy chápete business prostě. No, nicméně, náš trip do Berlína bude probíhat tak, že bych zkusila každopádně ten Berghain. Už jsem se koukala na netu a dívala jsem se i na nějaký videa, jak udělat to, abychom se tam dostali. Samozřejmě... How to get to Berghain, my friend. S pořádným pakistánským přízvukem, že občas to tam mají teďkon rádi v Německu. Mě to, že jsi měl trojku z němčiny, je plus, protože já měla za 4, tak jsem prošla. Jediný co... Haló, ich heiße Peter und ich wohne in Prag. Co umím je díku. To je zatáčka, ne? Co jiného taky, že jo? No, každopádně, zkusila bych Berghain, zkusila bych KitKat a určitě bych se chtěla jít podívat i do nějakých lázní, protože tam jsou takové ty různé nuda erotické lázně. No tak to já se tam mám čem předvádět, že jo? Pyšnej 6 cm. Já nevím, proč chce pařit, já bych se najet, ne? Pohodička, krása, podíváš se na ten památník holokaustu, vyjedeš si nahoru na věž, dáš si Mustafu, pak je tam ještě dobrá rysa, se to jmenuje, jsou to takový smažený kuřata, takový jako turecký, to. Já tam fakt jezdil jenom žrát a nakupovat, jak se jmenuje, Vondegarson, Condegarson, tam mají store, že jo, tam jsem vždycky nechal nesmysl, sekáčky hezky, jo, tam krásnou Chanel bundičku jsem si sehnal. Takovýma těma řetězama, ona jako moc cenu nemá, ale jako krámy jsou tam dobrý, víš co? Zajímalo by mě, jak to tam jako probíhá, protože já si myslím, že by to mohlo být opravdu skvělý kulturní sexuální zážitek, takže tady tohle se chci určitě zažít, ale to hlavní, ta hlavní atrakce, protože... Kebab Mustafa, Kreuzberg, stojíš v frontu a je to moc dobrý. Si na to musíme vyhradit celý víkend, protože to nestihneme. Když dáme jeden den party, tak musíme další den relaxovat, takže... Hele, já mám dva druhy. Buď to jsem jeden den party a 14 dní rekonvalescence, anebo mě chytne takovej ten třídenní bentr, začnu v pátek a končím v pondělí ráno, jo? To prostě jsou dvě možnosti a pak se zase 14 dní opravuju, že jo? Ale zjistil jsem, že to není čím delší kalba, tím delší rekonvalescence. Je to prostě kalba a opravit se. Takže jedno, jestli kalím 3 dny nebo den. Jo? Jako ten druhý bývá krušný a třetí už je v pohodě. První den bych dala kluby a pak bych dala prostě jakoby... Památky. Ty lázně, včetně bordelu. Musíme si podívat do nějakého bordelu, fakt, hej, jo. Rozdává CVčka. To bude nářez, jo. A rozhodně, co chci, tak je to, že se chci dívat, jak píchaš s nějakou kurvou.
Proto ty kondomy, že jo? Já se ráda dívám, co? To je určitě za příplatek. To si nemyslím, že tě nechají zadarmo se koukat. Co na to říct, jsem uchylná. Jsem Veronika Fox. Takže bych to opravdu ráda viděla. Už jsem se dívala na pár bordelů a jeden vypadá fakt hodně zajímavě, je možná nějakých 20 let a mají tam úplně extrémně velkou bohemskou postel. Hlavně, jestli mají nějaký happy hour, jo? Aby brali karty a aby tam byl happy hour a pak se můžeme bavit, jo? A nebo aby se tam dalo smlouvat, jako. Jak na tržišti. Takže si to třeba představ, že tam budeš s dvěma holkama si to tam rozdávat, když se tebe... Co mám o mě za představy? Já mám problém s jednou, natož s dvouma. Hoši. Jako, já jako vypadám jako sexuální jako ikona, jo, když se na mě podíváte, ale já jsem fakt starý, jako už ten můj prime time už je dávno pryč, když jsem takovýhle věci zvládal. A taky jsem to nezvládal nějak obstojně, jo. Zase si nedělejte velký iluze. Budu starat. Myslím si, že tahle představa je fakt super. A já se budu dívat a budu ti říkat, jak je máš pícha. Máš asi tak půl minuty na to se rozhodnout, jako. Hoši, já jsem čekal všechno možný, ale tady už se na to, tady už je to takový vatpet, jako ujetej trošičku, ne? Jo, ježiši, se mnou zažiješ ještě to, co jsi nikdy v životě s žádnou jinou ženou nezažil. Tvoje věci už jsem slyšel. To rozhodně. Takže pojďme to naplánovat, pojďme se domluvit a pojďme vyrazit za šíleným dobrodružstvím do Berlína. A musí jít s náma Oli, že jo? Potřebujeme to na kameře, jako. Co by ti na to doma řekli, Oli? Že jedu s Petrou a s Verčou do bordelu, jako do Berlína. No a samozřejmě by bylo fajn, aby tam hráli i nějaký dobrý DJs. Já mám ráda i klidně Stellu Bossy, takže Stella Bossy by tam třeba mohla být. Takže musíme se podívat na line-up. Musíme si na... Line, co? Ne, dobrý. Neříkám nic. Plánovat tu trasu a hlavně ještě, co jsme chtěli spolu stihnout, je ten technotrain. Takže si musíme koupit lístky do toho technotrainu a fakt to celý rozplánovat. To už mě neuvidíte, že jo? To pojdu někde po cestě. Protože ráda bych stihla všechny tady tyhle ty položky, o kterých jsem tady již, které jsem tady již zmínila. Takže si myslím, že by to mohlo být super a že bychom fakt mohli zažít něco naprosto šíleného, co nám rozproudí energii do celého těla. Vykulatý a hele, už vykanýho pulsona, jak se říká. A zažiješ takovou energii, co ti rozproudí celé tělo, že jsi to nikdy nezažila. Ale ne, musím se tam mluvit o t***kách, oni si po všichni mysleli, že jsem feťák. Jsem jenom trošku, jo. To jsem byl na tom RM a týpek mi říká, Petře, nejdeš na čáru? Říkám, nechci, a on říkám, vypadá, že chceš? Říkám, ty vole, nechte mě bejt, kucí. Nešel jsem. Za prvý od cizích lidí to jako, to je tady rada do života. Pokud už chcete, tak vždycky věďte, odkud to přišlo. A za druhý ne, jo? A vystřelí dopamin do výšek. Říkám, popisuje kulatou. A jsi v nejlepších letech, protože ti bude 30, takže kdy jindy tohle to zažít, než ještě předtím, než se usadíš, že jo? Víš, to je nejhorší, že já jako, možná by to znělo lákavě, kdybych já se nevystřílel prostě mezi 19 a 22, kdy jsme byli jako, kdy ten YouTube začal, tak to člověk zažil hrozný věci, jo, to je, možná proto se cítím tak starý, že proč už jsem všechno zažil, všude jsem byl a už víc nepotřebuju, jako, ale hej, třeba mě chytne druhá míza ve 30, víš co, to je nejhorší, že třeba chytnu druhý dech, a nebo taky ne, 35 hotová, to říkám furt. Já vůbec nejsem ta holka, která se v půlce party rozbrečí, protože je přestimulovaná. Co se týče jistých stimulačních věcí, tak to já jsem ten typ, co se musí v půlce projít, protože to musí rozdejchat, jo, to zase v sobotu jsem se tam procházel, protože jsem byl moc, jako, tam prodávali jako zmrzku s chlastem, jo, takovou jako dva panáky v takovém kalíšku zmrzliny, dal jsem si asi 6, nic to nedělá, je to dobrý, no a pak jste viděli, jak to nic nedělá, jako, hotovej jsem byl, ale byl jsem doma docela, rozumně. Tak, já zůstanu raději na alkoholu, možná něco vyzkouším, ale jenom možná, a pokud ano, tak úplně v totálně decentním množství. Vždycky začíná, malou na chuť, dáme malou na chuť. To je 8 ráno někde na afterce, že jo, tak to začíná, dámy a pánové, ale ne, jo, v Robloxu, nikdy jsem to nezažil. Jo, takže se nemusíš vůbec bát,
Já znám své limity, znám své hranice a umím sama se sebou dobře pracovat, takže se nestane, že bych někde byla prostě, jak je spousta holek jde na party a pak tam leží někde v křáku, tohle se mi v životě nestalo, přijde mi to totálně pod úrovní, přijde mi to totálně trapný a nevím, nemám to ráda prostě. Není to... Otázka, no, jestli je to kep nebo jestli říká pravdu. To se uvidí, že jo, jestli Oli ho pustí. Adekvátně sofistikované ani na úrovni a takhle se ženy rozhodně nechovají, že ano. Ej, ale víš, zajímalo, jak to tam kouří, jestli tam má zapálený jako žvárko, jo? Že tam jede jako cíčko, anebo jestli tam má nějakou vonou tyčinku. To je otázka. To je to, co mě zajímá celý video. Hrozně ještě chtěla zkusit. Hej, tam jsou i takový různý prostě BDSM místnosti a takhle, ne? Já už jsem chtěla strašně přivazat nějakýho týpka a úplně ho tam tím bičem, hej, no, tak fakt, to mě by ne. Jo, já vím, že ty nejsi moc na ty nožky a tady na tyhle ty uchylárny, ale můžeš se zase pro změnu dívat ty. Vlog na YouTube asi dobrý, že jo? Hero, abych mohl dokumentovat svoje akce, jako. Jo, obohatíme se navzájem. A speciálně pro tebe, Píto, mám jinou pedikuru. Podívej se na ty. Vem si ponožku! Jde mi zpát ty nohy, nekoukám. Mám světlonce růžové, ale budu je dávat zpátky na červenou, protože nekoukám. Mě ta barva moc nebaví. Chápu. Takže to bude úplně na... Červený nechty jsou asi nejlepší, to je taková jako hodně... Bolt, jako, jak se tomu říká česky, to je prostě takový status, nebo takový jako symbol, ty červený nechty. Asi se mi líbí nejvíc červený. Prostá bomba. OMG. Takže bude to královský, protože s královnou Fox je vždycky všechno jenom královské. Co se týče jakoby ještě mě a toho DJingu, tak momentálně teďkom pořád trénuju a sbírám zkušenosti a než vydám svůj úplně první set nebo... To jsem říkal, až bude hrát v Praze Olit, tak tam budem, že jo? V první řadě mošpit, nebo držet se zábradlí, nebo jak se to dělá na technoparty, že jo? Žvejkat a držet se zábradlí, nebo řetězu. Než nějakým způsobem ty sociální sítě rozjedu, jak jsem již zmínila, DJing je pro mě stále zatím jenom koníček, není to nic, co by mě nějakým způsobem pravidelně živilo, takže momentálně nemám úplně potřebu tomu věnovat ten čas, protože potřebuji věnovat svůj čas do jiných věcí, chápeš? Já si ráda hraju si ráda sama pro sebe a až to budu feelovat, tak se do toho zase opřu a můžu slíbit, že do konce tohoto roku bude můj úplně první set na YouTube a... No ten my si nezareagujeme, protože copyright, že? A bude to fakt velký, protože už na tom teďkom pracuju, ale všechno má svůj čas. Fedro. No každopádně já vím, že ses moc nechytal, tyjo, protože jsem byla asi a možná jsem mluvila páté přes deváté. Hele, my jsme se... Oli s tím něco provede. Jo, musíte věřit v sílu editu. Jo, že něco z toho bude. Nevíme co, ale něco bude. Jenom jde o to, že co se týče toho DJingu, tak... set bude a bude i set z hraní a každopádně příští rok se vidíme v Roxy, to je úplně jasný, takže neboj se nic, všechno bude, ale... Roxy je dobrý, jdeme tam vždycky vedro, vždycky mi tam bylo vedro, jako víte co, jako vedro prostě. A já a teplo nejsme úplně kamarádi. Ve správný čas. By mě zajímalo, co jsi dělala za business ty 3 roky. Takové množství zkušeností a... Ty vole, všechno. Jsem byla taková holka pro vše, jo? Že prostě potřebujem tohle. Ne, nevím, jak se to dělá, ale dejte mi týden. Jo, tak jsem já operoval. Což jakoby ve finále jsi jako mistr všeho, ale neumíš nic, jo, ono jako, to je asi tak ideálně, co popíše mě, jo, že nějaký všeobecný rozhled a kontakty vlastně úplně ve všem, jo, od jako softwarových věcí po jako reálný, hmatatelný služby, tak to všechno jako mám, ale v ničem nejsem úplně jako dobrý, je to jenom, že znám. Tak bych jako shrnul svoje... Jedlo jsem byl pryč 4 roky, 4letou kariéru, jo, že ve všem jsem se tak nějak jako postupně zlepšoval, jenom prostě v ničem nejsem úplně mistr, jo. Zapojím ti zásuvku, ale neudělám ti rozvaděč, znáš to. Jo, udělám hydraulickou hadici, ale nezměřím ti tlaky. Prostě jako ale, výměny dobrý, ale nic jinýho. Rad, které mi tady předáváš, tak si říkám, co to ten Píta asi tak dělal. Hej, typu... A pasáka, ve volném čase pasáka. Tě na prodejce elektronických cigaret. To jsem zrovna nedělal. Ale vím, jak se recyklují takový elektronický cigarety, kdyby tě to zajímalo. Ve zkratce špatně, protože tam je litiová baterka.
No, viděl jsem hořící kontejner s litiovými baterkama. Nic hezkýho, když na to házeli prostě písek, aby to přestalo hořet, protože vodou to neuhasíš, že? A že od toho chytnou třeba ledničky. Jako viděl jsem divný věci, jako nebudem se tvářit, že ne. Yes, to seš úplně přímo ty. No a ale každopádně, máš hodně zajímavý kerky, kolik že jich máš? Teďkom jsem si tak všimla, když... Nevím, jako... jako ono to, po jistém čase to prostě přestaneš jako počítat, jo, prostě přestaneš to řešit, ještě mám nohu, záda, tak jako člověk už netuší, kolik tam toho je, protože teď můžu říkat, že jednu, protože mám jediný, co mám hotový, je ta ruka, noha bude, já nevím, za měsíc a záda snad do konce roku. Takhle bych to jako popsal, tak budu mít pak třeba tři. Jsi mi tak otevřel v té havajské košilce. Úplně mám chuť letět na Havaj. Dát si kokosy na kozy a tančit na hula hula. Jo. Co se týče... No jo, vlastně potřebuje lásku, Verča. My to víme. Vstruha tak vstruh je pusy. K tomu se vůbec nebudu vyjadřovat. Za mě ten člověk je... Co se týče těch psychotropních látek, tak já teda musím říct, že jsem zkusila, ale neskusila jsem ještě houbičky, na to se chystám. Já jsem říkala, že bych to chtěla fakt zkusit, ale jak říkám, všechno má... Tak to třeba já jako můj upřímně, já se vyhýbám všemu, jako co upravuje nějaký jako reálný vnímání, jo, proto říkám stimulant type guy, jo, že prostě jako koulem koko, že jo, svatý trojboj, trojice, ale ne... Já o tom furt mluvím a lidi si fakt myslí, že jsem pak smažka, jako viděl jste takhle tlustou smažku? Ha? Neviděli, že jo? Má svůj čas, všechno je to o tom, jak to feeluješ, ale každopádně jednou jsem si zkusila dát papírek. Jenom jednou, dala jsem si úplně minimum a jediný co, tak jsem mi sekal obraz na YouTube, jo? Takže co říká příště, až tohle budu chtít zkusit, tak si naplánuju fakt jakože trip do přírody, vezmu chatu, vezmu si prostě svý felas a jdeme se sjíždět do hory, to bude masakr. Takže... Říkám, já jako tripy, houby, to ne. Jako znám lidi, co na tom nedopadli nejlíp. Jo, znám holku, co skočila pod vlak, že jo, takže... Nebo znal jsem, nech jí země lehká a nechci, děkuju. Že tohle z toho plánuju, no. Určitě to je hodně random video, tohle z toho. To je všechno o energii, o tom, jak můžeš pracovat se svojí hlavou, ale jsem zvědavá právě na to, co uvidím, jo, a co zažiju, je někomu plavou rybičky v krbu a někomu zas něco jiného, já nevím. Já bych třeba hrozně chtěla vidět kolem sebe letající penisy. To je hodně random video, Verčo, ty. To jak dlouho nic nenatočila podle mě, tak to jsou takový jako její myšlenky, co se skompilovaly do 10-minutového videa, že jo? Také růžové, úplně takové ty juicy penny úplně, ten, který chceš fakt slíznout. Ale. Jsem se nechala unést. Trošku no, trošičku se nám tady rozvášila, dámy a pánové. Mě, že nejlepší ze všeho jsou ty nejvíc šitový party, protože tam si to mega užiješ. Byla jsem i na velkých party, ty jsem si taky užila. Jako je to... Hele, jako nejlepší party jsou ty, když ve 2 ráno, co budeš dělat, pojedem na techno do Koněvky. Já nevím, jestli tam někdo někdy byl, je to v takovém, vypadá tak v bytě. Jo, dole na rohu. Tam to bylo fajno, najednou je 7 ráno, koukáš, táci zpívá, jdeš nahoru, tam je King Kebab, že jo, na Seifertce nahoře a pak jdeš ubrem domů, no. O energii, o tom, z jakými lidmi jsi a tak dále. No takže tak, Píto, budu se na tebe těšit a no, see ya in the Berlin, baby. Habibi, come to Berlin. To je všechno, Verča, říkám, asi měla trošičku absťák po natáčení, někdo nic nenatáčela, tak se nám tady tak jako vylila. To bude ode mě všechno, Oli, jedem do Berlína, bylo to domluveno. Mějte se krásně a čau.